Já vás vítám na svém kanále Vše nejlepší L u prvního vánočního videa tohoto roku. Letos jsem si pro vás připravila dva formáty vánočních videí. A ten jeden o tom ještě nechci mluvit, protože ten vlastně bude až trošku později. A ten druhý formát teda vám představím dneska. Já když jsem přemýšlela někdy v létě už o tom, co vlastně, jak budu natáčet vánoční videa letos, tak jsem pořád měla tak nějak jako v hlavě, že bych chtěla udělat něco charitativního. Protože my docela často před Vánocema třídíme třeba hračky se dcerou, aby měla místo na nový, a dáváme vlastně hračky na charitu. A snažím se právě učit dceru, že jsou děti a rodiny, které nemají tolik peněz, nemůžou si třeba dovolit dárky, i když samozřejmě u dárky dosí Ježíšek víme, ale prostě, že během roku třeba nemají tolik hraček, jako má dcera. A snažím se jí učit, že prostě těm lidem musíme pomáhat. Takže to byl takový můj jako prvotní nápad. A když jsem přemýšlela, s jakou charitou bych se propojila, tak mě hnedka napadla Krabice od bot. Krabice od bot je vlastně největší sbírka dárků v České republice. Pořádají diakonie. A teď upřímně nevím, kolikátý ročník už je letos, ale vím, že se už docela jsou tady už zavedený. Jestli nevíte, o co jde, jde o to, že vlastně vy si vyberete online, komu ten dárek dáte. Není to teda konkrétně jako konkrétnímu člověku, ale jsou tam určitý skupiny, právě třeba holčička 5 až 7 let, teď si jako vymýšlím, ale jsou tam prostě určitý věkový skupiny a pohlaví, a dává, je tam teda i maminka, tatínek a rodina. I to teda není to jenom pro děti sbírka, ale i právě i pro rodiče, kteří jsou v nějaké finanční nouzi. Takže vy si vyberete, pro koho ten dárek vlastně jako dáte, komu ten dárek dáte, a potom naplníte krabici přibližně velikosti krabice od bot, proto se to jmenuje krabice od bot, a naplníte ji teda dárky pro toho člověka. Můžu to teda být samozřejmě i starší věci, ale samozřejmě v nějakým jako zachovalým stavu, že tam nebudete dávat rozbitý hráčky, to je asi dost jasný. A mě teda napadlo, že bych letošní vánoční videa právě věnovala tipům na to, co dát do určitých kategorií, co dát do těch krabic v těch určitých kategoriích. Tak vybrala jsem asi 6 nebo 7, teď si nejsem jistá z hlavy úplně kategorií, který vám teda postupně budu ukazovat. A jsou to teda tipy na to, co do těch krabic dát. Já jsem se teda spojila s krabicí odbor, oni o tom vědí, že ty videa budu točit, takže budu moc ráda, když je taky podpoříte a když opravdu si aspoň jednu tu krabici vyberete a někoho podarujete a uděláte mu radost na Vánoce. Ta sbírka letos probíhá od 21. listopadu do 4. prosince. To znamená, tady v tom rozmezí můžete ty krabice svážet, co dva naplníte, můžete je svážet na sběrná místa. A od, teď abych to nespletla, myslím si, že od 14. listopadu už si můžete online zabírat komu ten dárek dáte. Jo, tam si můžete jako zabrat tu kategorii, aby, protože samozřejmě mají určitý počet na určitou kategorii, tak aby s tím počítali, takže si ten dárek můžete jako online zabrat. A víc teda informací najdete na www.krabiceodbot.cz, já vám to prolinkuju ještě dole pod videem, abyste viděli. A budu ráda, když se inspirujete mými tipy, co do těch krabic dát, a opravdu budete myslet letos i na ostatní lidi, kteří si nemůžou dovolit kupovat dárky pro děti a nebo pro maminky a tatínky, kteří normálně by dárky žádný nedostali, protože třeba koupí právě dětem dárky a tak to prostě někdy je. Tak já jsem si tohoto první video jsem si vybrala kategorii děti 0 až 1 rok. Tam to není specifikované, jestli kluk nebo holka, protože to jsou prostě miminka. Takže já mám tady krabici,
Takhle vypadá ta krabice. Já jsem teda zvolala takovou docela malou, otvírá se mi. A ještě ty dárky nemám samozřejmě zabalený, takže myslím si, že nakonec to dám do nějaký jiný krabice. Musím koupit větší krabice. Já jsem už koupila právě všechny krabice na to a zjistila jsem, že jsou prostě malý, že těch dárků mám docela hodně a jsou docela jako velký. Ještě nejsou právě zabalený, to ještě trošku nabide. A vy si můžete samozřejmě z toho vzít inspiraci, co dát do té krabice taky, když budete plnit stejnou. Ale samozřejmě si můžete vzít inspiraci, co dát třeba dětem ve vašem okolí, ve vašem vlastním dětem. A takové jako typy na dárky v tady v té věkové kategorii. Tak. Já jsem dost věcí kupovala v Pepku. Nemám tady nic teda starýho, mám tam opravdu nové věci, abyste se právě i mohli inspirovat a koupit to. Takže vám to postupně budu ukazovat. Mám tady krájení ovoce, což vím, že ještě třeba jako miminka jsou na to malý, ale vím, že třeba dcera už když byl rok a půl, tak už to docela využila, takže jsem to tam prostě zahrnula, protože to dítě do toho doroste a určitě se mu to bude líbit. Je to jak pro kluky a pro holky. Snažila jsem se právě tady v té kategorii, která není jako genderově, pohlavně, jak to mám říct, určená, tak jsem se snažila vybírat právě jako dárky, které jsou takový neutrální. Ale myslím si, že krájení ovoce je dobrý jak pro kluky, tak pro holky. Učí se tím jemná motorika a je to hezká dřevěná hračka, kterou jsem koupila. Myslím, že tato jsem koupila v Pepku a stála 90 korun. Já vám to všechno prolinkuju dole, ale samozřejmě, když hodně těch věcí, možná všechny ty věci jsem kupovala v kamenných prodejnách, takže jako špatně se to prolinkovává, ale já vám slibuju, že vám najdu nějakou podobný cenový kategorii a dám vám dole link. On taky samozřejmě, jak máte tu krabici, tak jste taky omezený dost tou velikostí té krabice, takže nemůžete kupovat žádný velký hračky. Takže jsem se snažila najít něco jako menšího. Pak jsem taky v Pepku koupila toto chrastítko pro úplně ty mrňavý dětičky, které stalo 60 korun. Vypadá trošku jako holčičí, ale myslím si, že má i modrý ouško, takže to může být i pro kluky. Fakt je krásný, to je takový prostě hezky do ručičky, takový jako muchláček, no. Až když koukám na ty věci, tak úplně je mi líto, že už to mám odrostlou dceru, že už to není miminko, protože to je nádherný. Pak tady mám. Pak jsem tady dala kapsičky, protože přijde mi to jako dobrý, pro děti asi to úplně neocenějí, ale upřímně ty malinký miminka neocenějí žádný dárky. Ty budou rádi, že budu moct trhat papír. To si úplně pamatuju, jak dcera úplně nejvíc jej úplně líbilo, že mohla roztrhnout ten papír a hrála se s tím papírem a s těma dárkama, takže jsem vzala teda tady ty kapsičky. Potom tady mám tady ty do koupele, do vany hračky. To jsou taky z Pepka, stály 60 korun. Je tam kačenka, je tam drak nebo dinosaurus a je tam velryba. Tož myslím, že teda uvítá každý dítě i v té malé vaničce, že už ty děti si hrajou právě tady s těma hračkama. A je to takový levný dárek a myslím si, že fakt udělá dítěti radost. Tak tady mám jeden takový praktický dárek, taky z Pepka. Za 40 korun jsem koupila tady to kousátko na zuby, který se dá dát do lednice, hezky, protože je tam taková tekutina. Myslím, že se nemá dávat do mrazáku, jestli si to ještě dobře pamatuju, že jsme taky samozřejmě používali kousátka. Myslím, že se má dát jenom do lednice a hezky to chladí vlastně ty dásničky, když se prořezávají miminkům zoubky, takže něco praktického. Stejně jako ty kapsičky, tak tohle taky spíš taková praktická hračka, ale myslím si, že to miminko si to žužlá, že to je i jako celé pro něj dobrý, že to není jenom vyloženě praktický. A pak tam mám poslední dva dárky. Mám tady jednu knížku, která je teda zabalená, takže ji nechci úplně jako vybalovat. Ale je to taková dřevěná knížka se zvířátkama. A jo, je to přesně úplně pro ty nejmenší děti takovýhle porelo. A jak je to dřevěný, tak je to příjemný do ručičky, dobře se to otvírá ty stránky. Takže taková jedna jako z prvních knížek pro malé děti. Poslední tady mám taky z Pepka, koukám, že většinu jsem nakoupila v Pepku, ale oni tam mají docela jako fakt hezký věci pro ty malé děti.
Koupila jsem tam za 120 korun, to je ten ovladač na auto, nebo klíče. A samozřejmě to dělá zvuky. Dcera takovej měla podobnej a hrozně si s tím hrála, hrozně jí to jako bavilo. Takže jsem se rozhodla, že když se to ujalo u nás, že se to asi ujme i u jejich dětí. Tady s tím se dobře právě, jako, že se to různě žvejká, ty klíče, že jsou takový, jako, takový umělý hmoty a takový ty měkčí. No a pak samozřejmě klíče dělají různý zvuky, vám to pustím. Auto se rozjíždí, jo? Asi jasný. Troubí. Klasika, otvírat. Já myslím si, že i ten klíč půjde nějak jako vyndat, že takový ten zandaný. Ale nevím jak, to jsem nechtěla rozdělávat úplně. No a je to teda po 12 měsíců plus, ale vím, že dcera si s tím hrála už mnohem dřív, takže určitě udělají radost, jak holkám, tak klukům. Takže tohle to je moje krabice od bod první vydání, první díl, první vánoční video. Doufám, že se vám tady ten koncept vánočních videí bude líbit, že to oceníte a že se taky přidáte k těm lidem, kteří letos podpoří trošku rodiny ve finanční nouzi. A pokud ne, tak si snad z toho vezmete aspoň tipy na dárky pro lidi kolem vás. Moc děkuju za zhlédnutí. Když budete chtít, tak mě sledujte na Facebooku a na Instagramu, protože tam někdy dávám i tipy na dárky, které třeba ve videích už nezmiňuju, takže určitě mě tam sledujte. Budu ráda, když mi dáte like pro tohle video a když budete odebírat můj kanál. Můžete se teda těšit teď na každý týden, vám budu dávat vždycky tipy na dárky do těch krabic od bod. Mám tam ještě chlapečky, menší chlapečky, menší holčičky, pak tam mám starší holčičky a mám tam maminku a pak tam mám rodinu. Mám to všechno už připravený, takže už se hrozně těším, až to natočím. Budu se snažit to natočit, vlastně začala jsem takhle brzo, aby mi to vyšlo do konce, než skončí ta sbírka toho 4.12., tak abych všechny videa už měla vydaný, abyste se vlastně mohli inspirovat a vědět, co těch krabic naplnit. Ale jak říkám, 14. listopadu můžete si ty krabice zabírat pro sebe, aby na vás vyšly, protože ono to jde pak hrozně rychle a opravdu ty krabice hrozně rychle jako mizí, nebo krabice, ty kategorie jednotlivý. Takže aby se na vás dostalo, tak si to nezapomeňte někam poznamenat do kalendáře. Moc krát děkuju, mějte se krásně.